Doba expanze hnutí ANO skončila. V časech přejících polarizaci flexibilita a prázdnota už nemusí být nosné. Může stoupat poptávka po lídrech a stranách, které jsou spíš něčím než čímkoliv, napsal ve svém komentáři a dodal, i tak se ale z hypotetického postbabišovského ANO může stát jakási vágně centristická strana politických praktiků, která bude v různých konstelacích těžit ze svého koaličního potenciálu. Konec citace. Spisovatel, novinář, scénárista Ondřej Štindl, můj dnešní host, vítejte. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak Ondřej, ještě než se dostanu k té době postbabišovské, na kterou se těším, tak se musím zeptat, jestli jste zaregistroval ty velké internetové sociálně síťové šarvátky ohledně nového podcastu prezidenta s Michalem Půrem s názvem Podhradí. Zaregistroval. Co jim říkáte? Tak jste to sama označila za velké internetové šarvátky, tak oni ty velké internetové šarvátky. Nejsem si jistý, jestli do jaké míry teda vypovídají o tom, čím společnost skutečně žije. Dalo by si říct, že novinářský Twitter žil dost žil tím novým prezidentským podcastem. Řekl bych k tomu asi jenom to, že tam vedl se hodně velký spor, nebo v té novinářské bublině se vedl velký spor o osobu Michala Půra, který ten podcast má dělat. Spíš bych považoval za, řekněme, problematické nebo udivující to, že někdo, kdo pracuje jako novinář, zároveň vykonává teda PR práci pro nějaký státní úřad, jakoby ty přestupy mezi žurnalistikou a politikou nebo PR sférou jsou sice docela časté, ale je docela je dost udivující, když někdo práci v těchto dvou oborech dělá paralelně. Petr Honzejk docela trefně, myslím, napsal, že Petr Pavel si pořídil variaci na Babišovo Čau lidi, jen to bude mít s otázkami. Tak není ani, možná ani Andrej Babiš nebyl úplně první, který jak měl nějaký, jak se dnes ošklivě říká, mediální výstup vlastně ve své režii a no, tak zařadil se do řady politiků, ne, které něco takového mají. Ne, jasně, mediální výstupy ve své režii mají dneska téměř všichni prezidenti v demokratických zemích, ovšem proslavil se jimi Donald Trump. Co je opravdu zajímavé, je to, co jste vypíchl, že totiž někdo, kdo působí jako nezávislý moderátor nebo nezávislý novinář nebo nezávislý tvůrce, tak se objeví v podcastu, o kterém sám prezident, respektive to jeho okolí, řekne, že ten produkt je zcela pod kontrolou prezidenta. A když zároveň vyčítají prezidentovi, že se neobrátil na novináře z veřejnoprávních médií, tak si nedovedu představit, že by nějaký veřejnoprávní novinář na takovouhle dohodu šel. Tak já se dovedu představit jako ledacos, ale zároveň myslím, že je dobře, že nikdo nešel. No. Tak. Publicista a scénárista Ondřej Štindl je můj dnešní host a jdeme na ANO. Není to tak dávno, co vy sám jste naznačoval, že Andrej Babiš může mít světlou budoucnost tady. Pak jste začal varovat před tím, co by mohlo přijít, že by to mohlo být ještě něco horšího po Babišovi. A já se ptám, cítíte tedy větší potřebu varovat před tím, co by bylo, kdyby odešel, nebo před tím, že by neodešel? Teď jste mě trochu dostal, no taky záleží na tom, jak se zrovna který den vyspím a kdy mám komentářovou službu, pak podle toho varuju. Já si myslím, že samozřejmě vždycky ta možnost, že věci budou ještě horší, tak existuje. V tom ale u všech změn, nutno říci. Ano. Ten komentář, za kterého jste citovala,
ta jeho teze, pokud se ho dobře pamatuju, spočívala v tom, že pro Andreje Babiše i pro jeho hnutí byla od začátku charakteristická to, čemu by se dalo neúplně, jak si lichotivě říct, prázdnota, jako ta schopnost přizpůsobit se komukoliv a čemukoliv, taky prostě z toho důvodu, že to hnutí vzniklo a dál existuje jako servisní organizace jednoho člověka. Takže... No ale mě zajímalo to, jestli je větší riziko z vašeho pohledu, že tu Andrej Babiš v této roli dál zůstane šéfa téhle strany, anebo je tady větší riziko, že odejde? Já nejsem asi schopný takhle jako vyvažovat rizika. Jako Andrej Babiš samozřejmě má svoje nějaké charakteristiky a nějaké svoje limity. Myslím, že některé jeho limity, jak si ta rizika trochu snižují, například nemám dojem, že by, a ani jako to nic nepotvrzuje, že by třeba měl obchodní zájmy v Rusku. A zároveň je zjevné, že se jako velmi zakládá na tom, aby byl přijímaný, jdeme tomu, v západní Evropě na těch velkých jako summitech, aby si tam s každým podával ruku a mohl se u toho vyfotit. Což si o tom můžeme myslet, co chceme, ale zároveň to představuje nějaký jako politický limit pro něj. Neudělá něco, čím by jako tu svoji ambici totálně zrušil nebo znemožnil. Což samozřejmě je možné si představit, a jak už jsem říkal, si umím představit ledacos, že místo téhleté dominantní politické síly zaujme nějaká jiná síla nebo nějaká prostě modifikovaná síla, která tyhle limity mít už tolik nebude, což bych považoval za riskantnější a horší. A mluvíte o riziku vzniku nějaké populističtější strany, než je dnes ANO, zavedení Andreje Babiše? Může to tak být. Pokud za určitých okolností se to tak může stát. A řekněte, vy máte pocit, že česká společnost má k tomu našlápnuto? Nesaturují už voliče existující strany? To je otázka taky, co se bude dít v dalších letech, jak dopadne, nebo jak se bude vyvíjet třeba válka na Ukrajině, co se stane jako s českou ekonomikou. Tam je spousta neznámých, já se nepovažuji za prognostika a i prognostik by asi nevyslovoval žádné jako předpovědi s jistotou. Samozřejmě jako situace vždycky se může zhoršit a teď taky. Na vás dělá upřímně hnutí, ano, na vás dělá dojem, že vyklízí pozice nebo se chystá vyklidit pozice? Já si nemyslím, že se chystá pozice, ale myslím si, že se někde sejde jako vedení, ano, a vrátí se o tom, jak vyklidit. Vyklidíme pozice. To bych neřekl, ale řekl bych, že prochází nebo že se blíží nějaký moment, nějaké proměny, protože pokud chce mít nějaký trvalejší vliv na politické scéně, tak si bude muset najít nějaký jiný důvod existence, než obsluhovat potřeby Andreje Babiše. Ale zatím s tím docela vystačilo, ano, ne? Zatím s tím docela vystačilo, zároveň myslím, že každá osobnost politická, a nejenom třeba politická, nebo osobnost ve veřejném prostoru má nějakou svou, když to řeknu ošklivě, trvanlivost. A čas je docela neúprostný v těchto věcech, takže myslím, že i... Vy chcete říct, že Andrej Babiš je na konci své trvanlivosti? Ne nutně, ale nemyslím si, že může nějaký politický projekt setrvale jako, nebo v nějaké dohledné nějakou dohlednou budoucnost založit na tom, že má v čele Andreje Babiše. Takže Andrej Babiš měl image vítěze skutečně vlastně v českých jako revolučních dějinách jako mimořádně dlouhou dobu dominoval v průzkumech veřejného mínění.
bez ohledu na to většina vládních stran po relativně krátké době, když se dostane k moci, tak po nějaké době v průzkumech spadne. Ano, se to nestalo, tomu se Babišovu hnutí se to stalo až v souvislosti, musela přijít prostě globální pandemie, aby se dominance hnutí Ano nějak jako otřásla. No, ty průzkumy mají pořád dobré, ale Andrej Babiš už není tím vítězem, už není ta dominantní figura, zažil dvě prohry, nikdo nemládneme, takže pokud z toho jeho hnutí chce nějak dál existovat, tak musí mít trochu představu, čím chce být bez něj. Karel Havlíček nedal v nějakém rozhovoru nebo textu se psal, že pomýšlí na to, že by Ano bylo nějakou takovou, řekněme, v úzovkách konzervativní stranou, ale to je všechno otázka. No, tam může kdokoliv říkat cokoliv, protože, jak jste sám zmínil, to hnutí Ano bylo hodnotově neuchopitelné, protože žádné jeho hodnoty nikdy nebyly veřejně diskutovány ani zveřejněny. Takže Ano, pan Havlíček, konzervativní stranu, výborně, ale realita v tuto chvíli hnutí Ano je zcela jiná. Vy jste taky správně... No ale ta realita, jestli k tomu můžu říct, je taky taková, že to hnutí má nějaký docela velký počet voličů a asi si dost přesně zjišťuje, co vlastně ty voliči chtějí. Takže nějaká jako budoucnost toho hnutí se nedá vnímat jako odděleně od jeho současné voličské základny. Jako Ano, když začínalo, tak se tvářila, jako my jsme ta manažerská technokratická, dejme tomu, strana, což nějakou takovou tu technokratickou retoriku o tom, že my řešíme ideje a my jako děláme ty věci prostě, tak to si zachovala, ale zároveň nemůže ignorovat to, že prostě má nějaké voliče a ty třeba taky něco chtějí. Mimochodem, jenom jak jste řekl ze začátku, jak se prohlašovali vlastně za technokraty, já na tu dobu také vzpomínám, tak to byl důvod, proč mnozí i velcí podnikatelé do hnutí Ano vstoupili nebo byli velkými podporovateli, ale záhy je to přešlo, že? Takže... Přesně tak. Vy jste si docela v jednom ze svých komentářů stýskal na to, že levicový volič, který nechce volit extrémisty, tak tady vlastně nemá partaj, kterou má volit. Vy si nemyslíte, že Ano do budoucna udrží ty levicové voliče? No zase můžu jenom říct, že nejsem prognostik. Ten komentář jsem myslel, samozřejmě ten komentář byl psaný, nebo to, když se o tom teďka budeme bavit, o tom, o české levici, tak já nejsem člověk, který by nějak jako spojil svoje myšlení nebo svoji dráhu autorskou s českou levicí, takže jsou to takový hodně jako rady zvenčí. Jako my se tady můžeme bavit ale o tom... Ale to mají všichni novináři, ano, jasně, rady zvenčí. My se tady můžeme bavit o tom, jaká by se nám líbila česká levice, ale zároveň my k ní asi jako nepatříme a možná to, co si myslíme, není úplně nejdůležitější. Jasně, ale můžeme třeba říct, že jsme si vědomi toho, že jak vy říkáte, solidní, silná levicová strana tady prostě chybí. Je to tak? Tak chybí, zároveň nevím, jestli to, co si my dva představujeme jako solidní levicová strana, jestli má nějakou šanci u těch lidí, který by nějakou levici volili. No počkejte, samozřejmě... tak vy si představujete pod tím pojmem solidní levicová strana co? Tak většina lidí, dejme tomu mojí generace, si představuje nějakou takovou tu solidní západoevropskou sociální demokracii, zároveň solidní západoevropské sociální demokracie mají často docela velké problémy, ne ve všech zemích. Teď, Německu, ale neměli vždycky. Neměli vždycky, takže... víte co, já mám z této otázky... Je možný, že prostě budoucnost na téhle straně
řekněme, politického spektra patří něčemu, co by se dalo popsat jako levicový populismus, stejně jako existuje a možná i sílí něco, čemu by se dalo říct pravicový populismus. Tak, a je otázka, jaký ten levicový populismus bude. Ale vtip je v tom, jestli tomu dobře rozumím a opravte mě, prosím, jestli se mýlím, že existuje pravicový populismus, ale není to většina toho pravicového proudu, zatímco v dnes existující levicovém proudu je to ta většina, ten levicový populismus. Ne? Já to nemám takhle změřený, je to fakt, jako, že se tady trošku bavíme, nebo jako kdybychom implicitně jako dávali něčem za pravdu Andrej Babišovi, který když přišel, tak říkal, že on není tradiční strana a možná, že úloha těch lidí nebo těch subjektů, jak se říká, který se distancují od nějakým způsobem od tradiční politiky, jako nějakým způsobem sílit bude, nebo určitě jako nezmizí. To by znamenalo, že by v Česku řadu dekád už po listopadu 89 prostě nebyla klasická levicová strana. Zase, já si nemyslím, když se bavíme čistě jako českých podmínkách, já si nemyslím, že Česko je ten typ země, ve které se stane jako něco úplně jiného, než se stane, než se děje v okolních zemích, nebo když se děje se světem. Jako tady v téhle zemi to často jako je skutečně tak, že to je na rozhodující vliv, ať už jako v dobrém nebo ve zlém, přichází zvenčí. Já si nemyslím, nepředpokládám, že by nastal nějaký jako specifický český vývoj, že to, co se děje nebo bude dít ve zdejší politice, bude nějakým způsobem součást toho, co se děje v politice západních zemí obecně. Říká spisovatel, novinář a scénárista Ondřej Štindl, dnešní host Osobnosti Plus. Má podle vašeho názoru dnešní sociální demokracie, která ve své době jistě jako klasická levicová strana jednu dobu působila, má podle vás šanci se prostě zmatořit a hrát tu roli, o které jste mluvil? Tak určitě má samozřejmě ten jejich ústup nebo úpadek z hlediska voličské přízně byl skutečně veliký, ale opět na britští libristé v těch posledních volbách utrpěli nejhorší porážku pomalu v poválečné historii a dneska už zase se matoří. Se velmi silně jako matoří, alespoň podle průzkumu, takže nějakou šanci na ten comeback mají, jako potřebovali by si najít nějaké jasné jako vymezení se především vlastně vůči ANO, protože tam ti jejich voliči odešli, tak oni je potřebují dostat zpátky. Tak. Víte, já jsem čekala po té, co se taková silná svojí pověstí historickou strana, jako je sociální demokracie, dostane do tak hluboké opozice mimo parlamentní, tak jsem čekala, že rozjede nějakou vnitřní diskusi na téma, proč a kam jsme se to dostali. A já jsem neviděla, že by nějakou takovou debatu vedli. Vy ano? Taky ne, ale zároveň já nedohlednu až tak daleko. Samozřejmě taky schopnost strany jako vést nějakou vnitřní diskuzi je daná tím, jako kdo v ní je, že jo? A jak moc je ta diskuze schopná. A samozřejmě strana, která spadne po těch 5%, tak i jako mediální obci výrazně sejde z očí, takže nejsem schopný teďka jak se autoritativně vyjadřovat k tomu, jestli sociální demokrati diskutujou a jak diskutujou. Ne, rozhodně, jestli diskutujou, tak velmi tajně, tedy, protože o tom nikdo neví. Ale mě by zajímalo váš pohled na to, kdy vlastně začal pát tehdy Hamáčkovy sociální demokracie, nebo to bylo dřív, nebo kdy to a proč to tahle partaj začala být takhle zdecimovaná, jak je teď?
Já myslím, že to skutečně hodně souvisí s nástupem Andreje Babiše, který vlastně nabídnul sociální demokracie, co pamatuju, byla vždycky strana, ve které se odehrávaly ty vnitřní boje a nějaká nejednotnost, jako špatný slovo, ale nějaký vnitřní tenze, který byl vždycky velmi viditelný. A myslím, že Andrej Babiš voličům tý sociální demokracie nabídnul nějakou stranu, která tohle mít nebude, protože to je jako součást kouzla Hnutí ANO pro určitýho voliče, že neotravuje s nějakýma vnitřníma rozbrojema, není pro někoho asi jako složitý zorientovat se ve Hnutí ANO. Jo. Ano, to jste řekl hezky. A to má nějaký pro určitýho voliče prostě nějaký přínos a v okamžiku, kdy tahle ta jaksi transparence ve smyslu kdo je tu šéf, jako, přišla a kdy se objevila i ta technokratická retorika, která myslím v Česku docela rezonuje. Taková ta zdánlivě neideologická, my prostě to tady odmakáme a nebudeme vás otravovat a nebudeme pěstovat žvanírnu a tak dále, tak to tomu, myslím, ta sociální demokracie nedokázala čelit. Víte, ale já nevím, v době, kdy Hamáček, a připomeňme, že Jan Hamáček byl od roku 2018 do roku 2021 tím prvním místopředsedou společné vlády s Andrejem Babišem. A když to novinář sledoval, speciálně jeho, tak mu muselo být jasné, že je to vlastně taková labutí píseň jeho, že dělal politické chyby, které mu samozřejmě ale předtím všichni na sněmu schválili, proto ho zvolili. A on jel vlastně takovou simultánku s Babišem, jen si vzpomeňme, jak stál na tom letišti, když se přivážely čínské roušky a tak, a to všechno s Babišem, že jo. Tak si chci zeptat jenom, pokládáte jeho, Jana Hamáčka, za toho hlavního hrobaře, anebo si myslíte, že by tahle krize přišla vlastně bez ohledu na to, jestli tam pan Hamáček byl nebo nebyl? Já netroufám si tvrdit, jak by to bylo, kdyby to byl někdo jiný než pan Hamáček, ale myslím si, že až tak moc jinak, že by to nebylo. Nemyslím si, že kdyby si sociální demokracie zvolila jiného předsedu, musel být jako superhrdina. Jasně, ale malá část sociální demokracie si tenkrát myslela, že prostě do druhé vlády s Andrejem Babišem už by neměla sociální demokracie vstupovat. Což se ukázal jako podle mého názoru jasnozřivý pohled, protože to bylo v té druhé jeho vládě, kdy zbytek těch preferencí sociální demokracie převzal právě Andrej Babiš. Kdyby tohle udělali, tak dneska třeba mohli být aspoň v parlamentu. Mohli, ale je to co by, kdyby jako samozřejmě, kdyby ti lidé tehdy nějak jako převážili, tak bychom se možná dneska bavili o něčem jiném, zároveň nevíme, o čem bychom se bavili a zároveň myslím, že ta strana, tak jak fungovala v těch letech předtím, byla nějak jako nastavená na to, aby vyhrála ta koncepce, která nebyla jejich. Že mám pocit, že ty věci jako trvají často, že ty procesy, nebo jak se říká, že jsou často dost delší, že nakonec, že to nebylo tak, že byly nějaké dva směry, které měly rovnocenou šanci a pak jako se nějakým řízením osudem. Ne, touha být ve vládě byla silnější, osudu, ano. Jako stalo, že vyhrál jeden. Řekněte mi, vidíte teď mezi, já nevím, jak to nazvat, třeba levicovými osobnostmi v Česku někoho, kdo by měl šanci, nebo typově alespoň, kdo by seděl na to, aby vzkřísil tu sociální demokracii a šel s ní dál? Tak
zase se budu opakovat s tím, že nejsem věštec. Obecně levice, ale v nějaké míře je to vlastně podobné i na té pravici, že mě v nějaké míře dochází k nějakému politickému přeskupení, že dejme tomu na levici existovalo vždycky nějaké jako dva proudy, nebo že levicový elektorát se stával vždycky ze zaměstnanců nebo z dělníků a zároveň taky z něčeho, čemu se dost ošklivě jako říkalo pracující inteligence. Takže tam bylo... A mám dojem, nebo že v posledních letech se vlastně myšlenkové a kulturní světy těch dvou pilířů toho levicového elektorátu dost vzdalují jeden od druhého. Což myslím, že se děje taky v některých zemích jako na pravici, že pokud jako někdo bral pravici jako podnikatelskou a manažerskou a že to je ta politika pro bohaté lidi, tak najednou v některých zemích se ukazuje, že to tak nemusí být, že to, o čemu se říká kulturní válka, není jenom nějaká, jak se říkal, nadstavba na ekonomickou základnou, ale že pro hodně lidí to může být ta rozhodující věc a pak se může ukázat, že nominální pravici volí třeba chudší lidi. Spisovatel, novinář Ondřej Štindl, děkuju. Taky děkuju. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.